Takže dobrý den, jmenuji se Martina Menhoverová, jsem ze společnosti Kajman Pharma, která sídlí v Neratovicích a zabývá se prodejem farmaceutik. Dneska jsem byla na workshopu interního PR-ka, jelikož u nás ve firmě toto oddělení nebo tuto agendu zavádíme úplně novou, takže jsme byli rádi za informace, které jsme tady od Haničky získali. Tak určitě tipy, jak motivovat lidi, jak to dělat, aby to PR-ko nebyla nuda, aby ty zaměstnanci měli pocit, že se o ně zajímáme, že nám jde o ně, že to neděláme jenom kvůli tomu, že je to moderní. A myslím si, že opravdu jako školení bylo hezky vedený, že nám to dost dalo s kolegyní. Hanka Teřízek jako, je správná, má určitě zajímavý nápady, spoustu zážitků s firem, do kterých jezdí. A je to takový řízek prostě, no. Myslím si, že by měli jít všichni od nás vedení, i s paní ředitelkou. Myslím si, že jo, že tam jsou zajímavý typy pro oddělení, jak obchodní, finanční, tak myslím, že se tam najde každý.